Houska, spinka, ahoj tebo. No, jo. Spinka. Spinka. Aneta je vzhůru. Ta nespinka. Mára je vzhůru. Já taky jsem skoro vzhůru, jo, jsem tam. Jo, si dám. To je dobrý. A Lonka musela hodně. Počkej. Já něco provedu, ale musím. A já zadusím snad. A já radši pustím. Já zkus. Taky zadusím, to všichni požrali na plech. Tady někde je nejkus, tyhle pod tou peřinou. Kus vlasů tady. Tak to jsem netušil, že poslední den to dopadne zrovna takhle. To už není mrtvý, že jo. To je to mládí.